Zdravím všechny GTAčkovi šilence, zdravím vás hubičkář a vítám do dalšího face to face společně s Filipesem, Tomasinem, Skyem a dalšíma lidma z GTAčka, streamu a tak dále. Ahoj. Jdeme na to, mám tady další face to face. Co to sakra mám za auto, proč jsem si vybral? Já jsem to si to nevybral tohle. Já jsem taky nevybral Kriegera a mám Kriegera, vole. Obo, co to máš? Já nevím, nějaký obrovský dělo. Au. To má letím a za tebou. A jde se létat, jde se létat. Já letím špatně, hele. Dobrý, a já letím do jízdu. A sakra. Taky, taky. Dobrý. O ne. Dele. Dobrý. On to. Vykrucaj! Není mapa, na které bych nebouchnul, samozřejmě. Já taky nevíš co. Já jsem první. I když jo, možná vlastně jedna je. Včera. Ne, že existuje hra, který padá vybuchu, jmenuje se Bomberman. Hej, jak to, že on vyletěl a já ne? Protože... Jo, na okraji. A víš, že jsme to hráli včera, že jo, vol, blbečku. Jo, to je ta samá mapa, že jo? Já jsem myslel, že... A já se zase utálem. To je, nebyl. Takže bude rampující kamion, ty vole, to mám zvládat. Výbuch. Já jsem narazil. Skáči, patáč, půjdeš mi tady kamion s rampou. Dobrý, mám to, yes. Já jsem myslel, na obrázku to vypadalo úplně jinak. Na obrázku to vypadalo lepší. Ale na tohle ne. To bych měl to video od toho, jak on se jmenuje. Od Marleyho. Na obrázku to je McDonald's. Sorry. Na obrázku to vypadalo větší. Jo, no. Na obrázku to vypadalo větší. McDonald's, no, jasný. Ne. Tohle jste chtěli natočit, tak jsem si říkal, že to dáme, ne. Kamo, já jsem dole. Vy více lidek, to je úplně úžasný, protože nás tady 8. Ale já to jedu dolkem. To je za mnou, omůj. A jdem. Už jsem vás dohral, pánové. A já letím do jízdu. Já to mám na první pokus, to je. Máme bombovou nálež. A já letím do prdele, už letím do prdele. O, safe. Já mám svůj taktiku. O ne. Já mám svůj taktiku. A tím úplně do hajzlu, výborně. Dobrý, já jsem si drknul do dobrý, já jsem si drknul do skleníčka, byl jsem si tady vole vodu. Vodu? To bylo za krůtu, ty vole. Pijte vodu, pijte pitou vodu, pijte vodu a nepijte rum. Já radši pijte vodu. A studenou ještě všechno. Jedem Sky. Aui. Ještě překnu písničku. Já se radši pojedu hezky pomalu a jistě než vole rychle na sebe jistě. Má míchačka, ona tady míchačka, bože. A já se kutálím a já cítím skluz a výbuch zároveň. Tohle to je oblíbená míchačka. Ne. Hele, mám to zase na poprvý, já mám všechno zatím za poprvý. Však máš ten konec. Ano. Tak já jsem se vyštípal do těch boků, vole, a tady co se dostanu. Taky máš tak zase, že... Sky, taky máš tak zase dlouhý loading? Jakoby ne. Jede v kusy míchačka. Hoš, já nevím, jak by ani ta mapa nebaví. Zatím fíluju z tónu agresy. Protože já letím do prdele, jestli ti to zajímá. To tu tam letí. Já taky letím. Já. Oh! Taky letím do jízdu! Já vám to ukážu, jak to udělat. To udělám za tebou. Vám ukážu, jak se to dělá. Kámo, nemáš to samý auto už. 100%. Já ho měl, to bylo easy. Měl, takže nám už nemůžu ukázat takhle to. Kačku. Ale už nás to nemůžu ukázat. Jak s tím hrbem, máš hrb, no teď ho už nemáš. Ať nemám rampu, do prdele, já mám fakt rampu. Prosím, dobrý, dal jsem to, ale kutálem se. A hlavně nechci bouchnout, dobrý, nebouch jsem, ale vybouchnu, já to cítím na ramenou. Já cítím, že teďka to taky už dám. Otoč se. Nádhera, přesně na všechny čtyři. Gliding. Čau, Sky. Čau. Tak čau. Jezdí s těmi autem není taková prdele, jak jsem si původně myslel. Bacha, míchačka. Koule! Kdo to je? Máš proti kouli. Nemá no, nerad bych do nich na to narval. Sky, pojď ke mně. Ahoj, míchačko. Co děláš, ty blbče? Ty si to chceš sjet znova, viď? Kamo, dneska jsi byl, já se tě neschodil! Ty zmrde. Já jsem si říkal, že bys to rád sjel znova. Ne, jsi p***. Nejdu. On s tím Toma.
Ne, ne. Co mám zapínat, ty vole? Co? Ne, to? Ne, já mám míchačku. Já to nedojedu. No nedojedeš. Jsem ho z***a. Já to nevyjedu, snad co? Nevyjedeš, no, to je karma. Jeď! Karma, karma se pamatuje, karma ví. A já se kutálím, kámo, jak on to nejede. Píluju výbuch. To nejede. Počkej, kámo, jestli to kámo, tak pokčen. Protože jsi shodil Toma. Kámo, já to přežiju. A pozpátku, kámo. Jeď ty mrcho. Riders from the storm. Yes, yes, vyjel jsem to. Dobrý. Kámo, no mé Riders from the storm, pičo. Jedem, míchačka, hop. Ale vůbec to nejede, to auto nebudu kecat. Kámo, ta míchačka vůbec nejede. Já feeluju bolest. Jehal koule. On to fakt nejede. Ne, nepřetačí se. Proč to nejezdí, one, kámo, one, ta one, míchačka? One, úplně mimo, úplně mimo. Pažmen je ty, kret. Tak to ale zabolí. Pažmen je cripple, konstatuji velice silně. Jak jsem bouchnul. No se to nečítá. Bouchnul si, protože jak Pažmen udělal. Já si myslím, že to je jen s tím jedním autem, alebo ta mapa prostě je hrozně dlouhá. Jak to, že jsem sedmej? Protože furt bouchá. Zlatej výbuch. Je počkej, ono jasný 8. Jsem si, že nás bylo 8, když jsme to zapínali. Mm-mm. Jo? Mm-mm. Ale jo. Nás bylo 7, co blbneš. 7. Bylo nás 6. Ty vole. Tam letí. Ježiš, já letím. Já letím. Ahoj. A nebouch jsem. Pojď ho bodej míchačů taky na poprvý jako já, buď frajer. Ano, Tomej, jsem frajer, já to dávám. Vibuju to. Ježiš, to byl ty, sorry. Ne! Sorry, Filpa. Dobrý. Ahoj, dobrý. Čau. Dobrý. Jdu si pro další auto. Hurá. Však, protože nejsem svinětěn. Někdo bouchnul. Pojďme. Ahoj. Toho byl prostě, takový nezájem. Já se tady prostě kutám. A já, že houbo, cítíš to? Cítíš ten nezájem? Ty vole, asi fakt něco cítím, ty vole. Ale nezájem to asi nebude. Myslíš pot? Už se potíš, no mají strachy, že pot. Ne, pot taky necítím, cítím něco horšího. Houbo, ty píluješ sračku? Já nevím, jak vy, ale já cítím trávu. Předmobil. Cítím sračku, yes. Teď se to kápnu. Počkej, teďka bude takovýto jumpovací, no jasně, teďka je takovýto jumpovací auto, vole, který nemáme rád, vole. Počkej, mi chcete fakt říct, že první je Filipes, jo? No. Ano. Kde je problém, braško? Ten, který minule byl poslední na téhle mapě, jo? Tak to je skvělý, jo? Dostala, kámo, nejlepší, vyhrál. Batman. Na první pokus, kámo, tady to auto, že? Protože nezaslouží být první, vole, je s***nej Pařmen a s***nej houba. Dobrý Pařmen jde zpátky. Proč já? Jsi debil. Ty vole, a mě to o to... Pařmene, jedeš zpátky. Filipe, ty? No, já jsem díky zemlý. Tak to jako tohle bylo hrozně ezem, tohle bylo hodně ezem. Já jedu Batman. A kde pak to přece ne mnou je? Hobo. A dobrý, já jsem si dobrý backflip vostu. No jasně. Feeluju backflip? Backflip. My backflip. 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 Breakfast. Backflip. Black sky, black moon. Black sky, black moon. Black moon. Black moon. Black everything. Black moon. Black moon. Black is black. Black moon. Black sky. Black. Everything all black. Feel your stesk. Black. Feel your stesko. Pažmen, jeď. O, raketový auto. A raketou na Mars. Poletíme zas. Ty a já, ty vole. Já se svou, Milo. Svou myslí. Au. Au, to tam ani není. Já jsem au, to postral, Milo? Doufám, že Pažmen taky. Jak nezaslouží si. Tohle mít. Nikdo neviděl. Jenom ty, co viděl na Twitchi. No na jasně, já to viděl na klipit. Black. Ne, no tak, nezačítá vůbec. Padám rovně jak sedmi krásk, teda. Padám rovně, jsem chtěl říct jenom. Dobrý, jedu s broukem. Jenom padáš rovně, jo? Ano. Já taky padám jedu rovně. Jede brouk. Posledný. Okay, Simon se zaslouží být první. To jsem já, Sky. Já vím. Hopla. Háme Drax. Hopla. A Dobrý. Mám brouka. Já jsem se koukutál v pohodě, ale to bys mě až stejně nedohnal. Sky, udělej to.
Já už jsem ho předjel. Jo jo. Je moc pomalej, víš, kamo. He's jo, jo. Slow. Because he don't cargo fast. Já je druhý. A vedle pařmene. Čau, Tome. Whee! Black. Hej, Tomasino, víš co, když strčíš své dítě do pračky. Myslím si, že teď už prožije správnou tu, vole. Jak se tomu k***a nadává. Jo, no, teďka pozná tu pravou sílu, tu pindžicu. Free Crawler, nejlepší auto ever. Protože jsem řekl Sky. Když strčíš dítě do pračky, teďka pocítí pravou sílu spindžicu. Jo! To jsem měl. What? You what? A ten houba, co neviděl to, ty jak on se to jmenuje? Lego Ninjago. Docela smutný je, myslíte? Já viděl všechny. Já jsem viděl všechny díly. Proč se zaprasune kamorampový kamion? Řekni, co jsi všechno viděl. Rampový kamion, jak padal do mimo mapu. Celý jsem to viděl. Z cesty, ještě k tomu, padal z cesty. Kytáš. A ten Filipes, viděl jsi všechno, musíš umřít. Nezasloužíš si žít. Yes, ale jo. Krásně předletělo. Máš taky rampu, teda rampový kamion, Sky. Teďka ho budu mít, a jestli to dám na první pokus, tak jsi prostě sračka. Hej, stejmějte někdo pařmena, aby se vám byl třetí. Já tady dám kouli. Jo, stejmějte někdo, Filipese, pařmena, Sky. Toma, Vedraxe, Simona, všechny sejmete, já jsem sedmej, ty další tady nebaví. Filipese? No. Na první pokus! Tak mě ne. Mě tady něco zarylo, WTF? Já jsem se zapotl čumákem do ničeho, doslova. Do díry. No, to byl ten, to byl... No, textury. Textura, no, textura. To byl textura. Ano, to byl textura, ano. Já jsem tak krásně zrovna přistál, ty vole. Ty spadl? Pak se mnou jede. Pařmen. Já šprdel. On využívá to, že má rychlejší auto, to jsem neviděl. Tak to kluci, jak ale, to ale, jedou proti mně dva, co jich zabrzdím, kolik jich projede dál? Všichni. Nikdo. Ale já nejsem smrt, já jim uhnu. Nebudu jim kazit radost. Opla. Yes. Ta mapa 32 checkpointů. Nejlepší, peace. Co teď mám? Uch, pesi, ty vole. Co teďka peace auto? Bro, kde? Teď nevím, jak se to jmenuje, kurva. Čus. Tak já ti to velice rád povím. Tak počkej chvilku. Velice rád ti to povím. Byli dva psy, jmenovali se Povím a Nevím. Povím šel na procházku, máme tady kdo zůstal doma? Máme Itali RS. Máme Itálii. Já bouchnu. Už nejsem první, a. To je v pohodě, já taky nebudu dlouho první, kámo, to přijde kamo. Kam se cprete, vole, ty už to prdí. Já mám pískáru. No jasně, že mě rozhodí textura. Au, aha. To je pískára. Kamu, ty kamu, vole. Proč tady textury existují, už mi to někdo říct. Reálně, Tomáš toho, ty vole, porušil pís pravidlo u pískáry. Reported. My jsme ale říkali, že ti to nebudem dodržovat. Já nevím, že by se na nějakém takovém pravidlem souhlasil, vole. Hele, já mám dvojí loading, máte šanci. Už nemám, dobrý. Oši, tady je něco špatně. Tady je něco hodně špatně. Kámo, jsem se rozštípal jak Dinoko, kámo, v autech 2. Ne, v autech 1, pardon. Musel jsem se stejně vyštípal, kámo. Bylo hodně něco špatně. Rozjebal jsem se na 1000 koucků, ale stejně jsem na živu. Je, já jsem se poslední, no to si děláte prdel, ne? Ne. Mám to. Oh, můj bože. Ty vole, já už nechci být poslední. Pařmene, ty dementy s... Do čeho jsem se na... Co jsi to řekl, ty... Něco proti mně. Sky, už se mi to taky stalo, že jsem se nabotl na nic. Vlastně. Jo, taky si padal krásně čistě a pak že drt. Jo, přesně tak. Taky znám. Oh, yes. Tak to asi úplně nebude, že flawless. Sky, nechceš, že mě čeká. Krásná otočka. Zároveň cíle, no. Jestli tady bude kámo traktůrek, tak... Tady není traktůrek. On tady je traktůrek. Jsem hledový, rád bych něco nabodnul. Já si prdě, mám svoji fury, kámo. Rád bych něco nabodnul. Taký já bych rád nabodnul tátu. Cože? Já nevím. A ty jsi mi rozdrtil péru. Co? Růže jsou rudé, dal bych si skéro. Jamka, uha. Kret ty jsi mi rozdrtil péru. Tak kde už jste, sakra? Máme další auto. Já jedu wallride! Já chci taky auto, já chci taky wallride. Tak to tam bouchnu. Sky, čekej na mě. Jumpy! Hej,
Padmane, hezky boucháš, ale že bys třeba se začal snažit trošku a nebo mám bombovou náladu. Takže nemám motorku, ty vole, tady. Jak je tady nejhorší kurde auto, Kaťuša? Kurde! Ne, kurde! Kurde! Jaký je tady takový nejhorší auto? Golfák. Oh yes. Golfový vozík. Kam tam byste budu teďka mít po té fury? Počkej, já jsem čtvrtej? Uhu! Ne, já mám svůj ADR. Já jsem čtvrtej! Hurá, já jsem čtvrtej! Jste mě tady houbu. Jsi mu houbu? Vy jste to nedali? Počkej, proč jsem najednou pátej VTF? Co stalo? Co se stalo? Hovno. Proč jsem najednou pátej? VTF? Já jsem dostal golfovej vozík! Na jsem zase čtvrtej. No co to je? Tak já mám golfový vozík, tak v pohodě. Hned jsem najdu čtvrtej, what the f? Ty byla dělal hodiny. V pohodě oši, golfový vozík je golfový vozík. Kaj už jdu taky golfíkem. Kaj bude jenom budu otočit. Kaj, Kaj, až budeš mít moc, sej mi všechny kromě mě. A mě. Proč? Prosím, nech mě bude. Prostaž tě vozík. Promiň, já jsem musel. To bylo za tamtu mapu, jak tam mě vole ten kamion nám pojede s mě vyhodit do prdele. Jesa. To je jenom za to. Takže třetí místo dokonce už mám, jo? Tak to je skvělý. Nebude nic, no. Pápo, dobrý, hele, Filipe si, teďka už jsme si... Kacha. Já jsem ti pouze vrátil to za ten kamion. Jo, tak určitě. Já ti nechám v klidu odjet. Teďka ti nechám v klidu odjet. Čauky mňauky. Vědete houbu. Se vědete houbu. Jaká houba? Ty, já bych si dal houbu. A já, že jsi houbu. Ne, já nejsem houba. Já bych si dělal houba, vole. Houba, já bych si dal houbu. Who let the houba? S příchutí huba buba. Who let the dogs out? Dohoven. Jaký houben? Kaj. Ale ne. Ale ne, rampa. To jsou krátké doskoky do Filipe, sej, když se první univerzitě s rampou. Ta zeď pro mě není problém. Co to není, je? Není. Co to je? Pojď sem, koukej co mám. Vozík. Jdi do prdele. Ne. Dobrý. Ne, špatný. Špatný. To ne, Tomasino mě předehnal. Promiň, Tomasino mi platí kebab. Ale tak to si děláš srandu, ne? 60 korun. Já myslím, že to bylo naopak, ne? Já se nechám lehce uplatit. Sejměte ho někdo, hajzla. Tohle není fér. Filipe, my držíme alianci. Ano, my jsme kamobádi. Proč mě vole, si k svýmu houbu? Já se nevěděl, že tam jdeš. To je v pohodě, jak je to jdu vrátit potem. Ne, ne! Ty vole, a dost! A dost, já tam se nedojedu vůbec! Tome, mám brouka, nechci jen. No a teď to zaručím! Nic se zaručím. Oba projel. Kaj, necháš mě, jo? Jako, reálně nechápu. Dřív jsme byli spolu my, Tome. Nikdy. Pak si začal schanzovat. Přátelství je sračka. Kru. Bacha. Bacha jedu, vole. Filipe, nechal jsem tě projet, vole, pamatuj si. Počkej, to byl ty, aha. Ne, vole, ten za tebou, piču. Let's go. Let's go. Uhnul. Mímám se za tebou, co děláte mi demenciu? Uhnul, přehnul. Uhnul, neuhnul, přehnul. Jak nade mnou proletěl? A wow, right? To jsou dva checkpointy. No, tak, kdo pak jede teďka proti mně? Pánové. Čau. Přihlaste se. Ty vole! Všichni debil. Uhnou prostě. Debil. Ty vole! Tak aspoň Simona jsem si sejmul. Chceš boost, Filipe? Nechci boost. No tak. Jeď! Jeď ty mrcho, ale no tak. Proč? Why you do that to me? Ty bych potřeboval boost. Why you do that to me? Bra.
Ne, Tome, nechaj. Já jsem v pohodě, hele, já tě nechám. Aha. Hele, kluci, já už jedu do cíle, čau. Vlastně tady tě jenom oberu zleva. Jsem cíle. Zleva, ty kokot! Aha, jo, ty tam byl už cíl. Tome, ty jsi třetí? Jo. Není pasmené, jedu. Počkej, věc, jak jsem dal ani šedl první auto. Mám furt první auto. Já se snažím dojet aspoň čtvrtej. Což mi vyjde určitě, no. Bedrax má furt první auto, nebo ne? Jeď! Ne. Pískára! No. Ty zmetku! Ti napís, zmrdí. Proč na mě furt bouráš? Co jsem nikdy udělal? Mír, já jsem můj. Líder masek, na mě vole, jdeme po tobě všichni. Jo. Líder jo, masek? To. Však já jsem taky ano. Z masek, ty hovne! Ano. Ano, jdeme po tobě všichni. Ale já tě nesral. Jo, schodil jsi mě, ale několikrát. Jednou. Nepřeháněj. Já a Filipas? To jsem si regulárně stihl ještě pro něco dojít, more. Co se děje? Tak čau. Kde je třetí, Tomasino? Ty vole. Jo. Takže jsem na to narval, vole, tady. Já už mám jenom tam. On má fury a on nemá vypněnou. You are my boy. I think. Dám, no. Pojď, Tome, to zvládne. Jaký jede? Prostě já. Nezapomeň, kdo je masek, blbečku. Karma. Mě sekl, kámo. Mě sekl, blbeček. Vedle. Vůbec. Pepe, pamatuju si, že tím jedním to neskončilo, jo? To jo, pařmene. Víš, co mi můžeš? Haha, pojď mi prdel. Ale dík, ale dík. Easy. Jeď, Tome, jeď. Čekej, on nepoví pařmen. Oh. Že vidím, že pařmen k***y. Cože? Co? Že pařmen k***y. Proč? Protože ti tady vole brání. To se už nejdeš dřív než já, už tam nemám šanci dojet vůbec žádnou. No řekni to pařmenovi, p***o. Dřív jak ty. Těle se do prdele, vole. Debil. Kouří, kouří. Líder masek. Ještě chvilku mě vole a nezahraj si. Tak čau. Dobrý. To je psal férově. Dík pařmene, já už ho můžeš nechat. Kam to je hajzl, ten pařmen, vole. Dobrý, pařmen končí. To je fakt hajzl, ty vole. OK, pokud se mi nelíbilo, budu rád, když hodíte like a nepřísobíme se příště u dalšího bráči s tím, že kdyby mějte krásně houpičky s vámi a zatím čus. Čau. Čau.